Dobrý den, vážení zákazníci. Vítejte v internetovém obchodě skluzavky.cz. Víme, že dětská hřiště jsou oblíbený místo pro všechny děti. A my jsme si řekli, proč by museli chodit děti až na hřiště. A začali jsme prodávat hřiště na vaší zahradu. Skluzavky, domečky, houpačky a další skvělé věci, které mají vaše děti tolikrát. To bychom nás ujistili, že jsme skuteční odborníci. Měli byste vědět, že my nejen prodáváme, taky vyrábíme. Každý den se zde vyrobí mnoho sestav a díky tomu můžeme 100% ručit za kvalitu nabízeného zboží. Firma Herol dělá všechno pro to, aby byl každý zákazník maximálně spokojen. O bezpečí vašich dětí se bát nemusíte. Všechny dětské sestavy máme certifikované a proto je můžeme nabízet i školkám nebo je zapůjčovat na nejrůznější akce. Myslíte si, že za vysokou kvalitu je potřeba mnoho platit? U nás ne. Neváhejte proto a udělejte radost svým dětem. Uvidíte, že pak budou spokojeni nejen oni, ale i vy. Ušetříte si totiž mnoho času a své děti budete mít pořád pod dohledem. A občas je to potřeba.